Plzeňská Home Monitoring Arena už je připravena k tomuto výjimečnému zápasu a mělo nebylo to nějak cítit z té atmosféry, když jsme šli mezi diváky, že prostě dnes se hraje utkání, které má naprosto speciální přídech. A hlavně to tady asi nikdo nečekal. Já myslím, že všichni plzeňští fanoušci očekávali, že přeci jen po tom prvním zápase, který skončil 8-1, to bude jednoduchá série a najednou je sedmý zápas, krásné počasí a všichni jsou natěšení na tenhle zápas. Až Kirglovi. Za sebou Jakuba Foura, teď se proletěl po střetu s Milanem Gulašem, který tam byl jako třetí hráč. Milan Gulaš už teď v útočném pásmu, Milan Gulaš se dostává do první velké šance. A Jakub Four, tenhle žolík Plzně v této sérii otevírá skóre po 28 sekundách. Tak to je začátek. Neuvěřitelná situace, kdy se Milan Gulaš dostal na puk, udělal tu forehandovou kličku, šel do střely, vytáhl si ten puk trochu víc. Teď to uvidíme z toho pohledu. Dokázal vystřelit puk na tu pravou nohu brankáře, kde se puk vždycky odráží proti hře. A to, jak se mu povedla ta střela, tak Foul byl připravený, jel do brány, nikam neuhnul, na nic nečekal, šel přímo za kotoučem. Teď to vidíme ještě z lepšího pohledu, kdy Pousin hledá ten prostor, nikdo mu nebyl schopen nazvednout hokejku. Na ledě je teď Petr Strapáč, jeden ze tří pamětníků, kteří jsou v této sérii nejdelšího zápasu v historii našeho play-off. Tedy páté předkolo 2013 Českých Budějovicích, teď je to velká šance Milana Gulaše, který zvyšuje na 2-0. Nakonec se ten puk doklopítal až za brankovou čáru a Milan Gulaš dává svůj třetí gol série a zvyšuje na 2-0 v čase 5:43, při hře 3-3. Tohle může být velmi důležitý gol, který teď Milan Gulaš dal. Pohazování se štěstím prošel ten puk Konrádovi skrz betony, neměl tam hokejku, vidíte to, on ten puk chtěl vypíchnout, nakonec silou vůle dojel za brankovou čáru. To byla obrovská chyba po té, co se tam dostal Gulaš úplně sám, on zareagoval vyloženě dobře, ten puk prostě trefil mezi betony. Indrák. A nakonec si tady dojel do skvělé pozice i opakované střele Roman Vráblík, který je potom střetu zjevně v pohodě a hned mohl přidat třetí gol Indiánů. Straka. Se mu snaží sebrat kapitán Olomouce Martin Vyrubalík, ale přitom souboj přišel hokejku a je to 3-0. Petr Kodý teď dává svůj první gol v kariéře v playoff. Opravdu v pravou chvíli v sedmém utkání. Vyhrát souboj, kdy v tom sedmém zápase už přeci jen není tolik sil, dokázat přetlačit toho soupeře je hrozně těžký. A tady ty chyby jsou znovu z toho, o čem jsem hovořil. Z postavení hráčů, kteří nehrají aktivně. A znovu, Kolítek je tam úplně sám. Sice prostorově jakoby hráči stojí správně, ale vlastně nikdo nikoho nehlídá. Kolítek si tam najede úplně do otevřené obrany a dokáže trefit na první tyč. Viděli jste všeříkající pohled Branislava Konráda. V rámce už se rozcvičuje Jan Lukáš, který tady musel strpět ten debakl 8-1 v prvním zápase. Ostřížek, tady je Jergl. Proti němu Vráblík. Jergl dokázal přihrát Strapáčovi a tohle byla největší šance Olomouce v zápase. Ale to byl Frondlův zákrok tady. Podívejte se, z jaké bezprostřední blízkosti střílel. Vráblík. Tady není nikdo z plzeňských, jenomže pozor, Petr Kodýtek je neuvěřitelně rychlý. Je úžasný, jak Kodýtek jde za tím pukem. Na druhou stranu je překvapující, že oba dva obránci spolu nekomunikují. Podem hráč s docela podobným jménem, jako má plzeňský obránce s číslem 5. Nick Jones, tedy Nick Johnson dal dva vítězné goly v sedmých zápasech a tohle je další obrovské zaváhání olomoucké defenzivy. Václav Nedorost teď měl velkou šanci. Tady je ta situace 2. Skoro na nikoho, ta přihrávka nakonec zakončení. Lukášová rozehrávka na Nahodila. Knotek, Ostřížek, Knotek. A ještě vylepšil situaci a Lukáš Nahodil je přesilovkovým střelcem Olomouce v této sérii. Prosazuje se po třetí v téhle herní variantě, teď mu krásně připravil pozici Jan Knotek a v čase 28:54 kohouti snižují.
Tak tady bych rozhodně vyzvihl Jana Knotka, sledujte, jak s tím pukem naložil. Tady je vidět, proč je pro Olomouc tak cenným centrem, proč je prvním centrem. On nezmatkuje, přestože nevyniká rychlostí, ale právě tím rozhledem, tím přehledem, tím, že dokáže tu situaci rychle vyhodnotit a dát spoluhráči naprosto přesný puk. Teď to takhle udělal a nakonec minutu před koncem první půlky dokázal přesilovce Olomouc snížit na 3-1. Knotek. Potíčkový puk utekl a tohle vypadá na problém pro Olomouc, protože dopředu jde Eberle se Strakou. Petr Straka puk mu přeskočil v rozhodující chvíli. Nahodil. Zrubalík, Ostřížek. Dostává puk zpátky a tam se natahovaly tři olomoucké hokejky po dorážce. Ale domácí teď mohli přijít po drahotě, nepovedené pokusy o vyhození Kotouče. Nejprve třikrát Čerešňák, potom to nevyšlo ani Moravčíkovi. Teď je tady ale dobrá šance a není to gól. Vrací Němec, nakonec se dostal k puku a Vojtěch Němec to zkouší backendem. Dostává přihrávku zpět Indrák. První pokus zablokovaný a teď je to kombinace, na jejíž konci byl Vojtěch Němec. Teď samozřejmě předvádět mnohem agresivnější a odvážnější forčety. Demonstrovali strapák s Irglem a hosté jsou znovu Kotouče, Kolouch. Kotouč se přetlačuje doslova. Zbyněk Irgl s Čerešňákem a nakonec se Irgl dostal k tomu Kotouči. Tom ta střela, která přišla tady, si myslím, že rozhodl Dominik Frodl svojí pravou nohou. Teďka, když zacvakl k té pravé tyči svoji nohu a dokázal udržet tu šanci ještě před brankovou čárou. Jan Lukáš teď už si hodně vybrusil z branky. Zatím jeho spoluhráči kombinují ve vlastním pásmu. Švrček teď trefuje! Neuvěřitelně Jan Švrček! Čas 57:26, tak to je neuvěřitelný moment. Chtěl jsem říct, že teď se bude snažit trefit branku, aby z toho nebylo zase zakázané uvolnění a Dominik Frodl, který září v celé této sérii, pouští neuvěřitelnou branku. Ten puk skočil, se mi zdálo, že těsně před Frodlem to šlo na led a potom odraz nahoru. On si tam nedal tělo, šel tam jenom rukavicí. Uvidíme, jestli to tak bylo, ale no, ano, ten puk skočil. Milan Gulaš je znovu u puku. Tady se prokazuje Gulašova obrovská síla v rukou. Ty souboje neprohrává na mantinelu. A stále je hra daleko od Dominika Frodla. Jan Lukáš teď také musel pomoci, ale už mají jenom 10 sekund hosté. Skladaný. Zdražená rozehrávka, David Ostřížek, ale Michal Moravčík posouvá Kotouče na Jaroslava Kracíka. A tahle úžasná sedmizápasová série končí těsným vítězstvím domácích poměru 3-2. Hlavně ta série byla na 7 zápasů, byla odbojovaná obou straně, velmi dobrý hokej a bohužel Fileo se vždycky může radovat jenom jeden. A tím je v tomhle zápase Plzeň, ale Olomouc se v téhle sérii nemá za co stydět.